Takže čau, já jsem Nikolce, to je první video na mém kanále, vlastně na mém novém kanále. Dneska si ukážeme, jak stáhnout Pokémon Go, tady tuhle apku. Ano, tuhle apku. Tak, jako první si zajdeme na Play a stáhneme si file manager. Tohle, když vám to stáhne, tak už budete otvírat a tom jděte na internet, na YouTube a napíšete tam napíšete tam Pokémon Go Go tak stanete si takhle stáhnete si, stáhni prostě a potom jdete na souboru a toto.